množství vzniká teplo. To teplo vlastně se využívá na vytápění celé té kaverny, celé té haly, kde je to turbosoustroj, nebo dvě ty turbosoustroj jsou. Tam nejsou žádný radiátory, nic, skutečně jenom opadní teplo ze vzduchem chlazeného rotoru. Jinak ty statory, jak jste slyšeli, jsou vodou chlazený. Tady fungují tyhle ty barevné kruhy, jak se vám říká. Vevnitř by to nefungovalo, je to ještě větší. Tak tam jsou takzvané falešné okna. Má to dělat dojem, a funguje to hlavně na ty montéry, které tady od cizích firem pracují x hodin za den, že tam svítí sluníčko, jako u těch starých hal, kde byly ty světlíky. Všichni ví, že se tam sluníčko nedostane, ti, co tady dělají, protože nad náma je 150 až 300 metrů skály, přes to se sluníčko nedostane, ale prostě ten lidský mozek takovýmto způsobem funguje. Jinak tady jsou ty firmy, které jedni z těch nejdůležitějších, kteří se zúčastňovali na výstavbě, projektoval to Hydroprojekt Brno, dneska se jmenuje Motis, generálním dodavatelem byl Instav Opava, ten zkrachoval. ČKD Blansko dělalo jak to první kolo, tak to druhý kolo. Pro ty, co trpěli tou klaustrofobii, se tady vymysleli tyhle ty falešní okna. Na někoho to funguje. Teď už mu nevěříš. Teď si chytila klaustrofobii. Tady žádný příjemný teplo není, jak vždycky říkám, tady to skutečně byla připravená. Protože tak, jak jede ta technika, tak normálně vyrábí teplo. Tady vidíte, viděli jste tam, že tady je vlastně kryt toho rozběhového motoru, tam je turbíny číslo 2. Teď už se tady kontroluje nebo opravuje i ten rozběhový motor od turbíny číslo 1. Já to řeknu asi takhle, abyste pochopili ten princip. Tady je takový rozváděcí obrovský kryt, kde je taková spirála, která rozhoduje zase to začít doleva. Turbína zabírá přes ten hřídel, který má průměr 1,1 metru, roztáčí tady rotor toho generátoru a vyrábí se elektřina. Naopak, když ty lopatky tady rozhodnou, že se to bude točit doprava, tak to turbinové kolo, který jste viděli venku, čerpá tu vodu zevnitř, protože ta Francisova turbina je průběžná, ty lopatky jsou jakoby zatočený dovnitř ve spirále, čerpá tu vodu a tlačí ji o těch 510 metrů nebo 550 metrů výš. Tady vidíme rozběhový motor a my jsme tady na téhleté podlaze. Tohle všechno je v podzemí, kde chodí exkurze, ale jenom odborné exkurze. Takže na tom, co stojíme, je tady. Vidíme rozběhový motor. Ten rozběhový motor pomáhá změnit ten cyklus, kdy se vyrábí elektřina, kdy se odčerpává elektřina. Protože tady je to zavodněný, tady to tlačí ten obrovský tlak. Žádný elektromotor v podstatě by neroztočil to kolo do protitlaku proti tomu, když se to tady tlačí z té horní nádrže o nějakých těch 500 metrů výš. Takže tohle to se všechno zavzdušní, tam jsou obrovský kompresory, vzdušníky, roztočí to tenhle rozběhový motor v tom čerpadlovém systému, ten má 25 MW, takže žádný drobínek. Roztočí to, až to má ty správné otáčky, tak si to převezme v tomto případě ten motor, nebo elektromotor z toho generátoru a tlačí tu vodu nahoru. Všechno tohleto váží zhruba 600 tun. Dnes je to jediný ložisko, je to kluzný ložisko, jak víte, kapalina je nestlačitelná ze školy, takže žádný válečkový, žádný kuličkový, žádný kuželíkový ložiska, skutečně všechno se točí v tom kompozitu jenom na oleji. A jinak jsou zde potom ložiska kvůli vibracím, to je u toho generátoru a tady u toho turbinového kola. 4 ložiska tam jsou radiální. Takže když ty turbiny jedou, tak necítíte vůbec žádné vibrace.
necítíte žádný obrovský, nebo neslyšíte žádný obrovský hluk, jak u jiných elektráren, kde musíte mít třeba tlumiče v uších. To tady nemusíte. To je skutečně tak perfektně všechno vyvážené. Tady, jak vidíte, v tom podzemí moc místa není. Kdyby se tam něco vyměňovalo, nebo muselo opravovat tady venku, tak se to musí vytáhnout. Vytahují to dva mostové jeřáby. Každý má nosnost 250 tun. Jeden je tady z Královopolské, druhý na druhé straně. A když se vytahuje tenhle ten rotor generátoru s tím příslušenstvím, který má 400 tun, tak se ještě musí tady propojit tou propojkou, která je tady za tím krytem toho rozběhového motoru. I když jsme na železobetonové podlaze, tak ty kachličky by to určitě neudržely. Tak tam jsou takový namalované místa, které jsou zpevněny s tím masivem. A tam se odkládají ty desítky nebo stovky tun těžké části, aby se nepropadly do toho podzemí. To jsou ty místa, kde jsou přesně určené. Teď momentálně tady vidíte, jak se to všechno rozdělává. Oni vám neřeknou, co se přesně dělá, ale tady vidíte kryt rozběhového motoru, tam část rozběhového motoru, takže zřejmě až k tomu generátoru. Ten rozběhový motor je odkrytý, tady je potom takový kryt a zřejmě jdou k tomu generátoru, ale jednak ho nevidíme přes tu modrou bednu, možná tam těch vzadu už, jo. Takže je to tady rozdělaný, co se upravuje, těžko říct. Prostor pro otázky. Jinak ta elektrárna, ta spodní nádrž, to tam teď neuvidíte, protože ona je plná. Ona je plná jenom v případě, nebo tu maximální výšku má, když se vypouští ta horní nádrž, aby se tam udělala nějaká rezerva. Tady je 752 metrů nad mořem a tam, kdybyste viděli, tak je 822. Takže ta hráz, nebo ta hladina té spodní nádrže je 80 metrů výš, což je nějakých 7 atmosfér, tady je vlastně protitlak. Je to kvůli tomu, že když by se vypouštěla tahle ta turbína a šla do toho velkého prostoru, tak ta voda by doslova vařila. Ve vodě je kyslík a ten kyslík, to by vznikala takzvaná kavitace, by tu nerezovou turbínu doslova rozežral za chvilku. Tak proto je tady tenhle ten protitlak a zároveň ten protitlak pomáhá tu vodu, když se tlačí nahoru, tady jakoby, aby se neroztrhla ta proudnice. Tady tohleto, sem je to asi 20 metrů. Proto, když se to zvedá ze spodu, což po ten výtah není, tak ten hřídel je skolikovaný ze 3 částí, takže se vždycky zvedá jenom ta třetina, odloží se sem a pak se zvedá další třetina, zase odloží. Takže po to je to asi těch 8 až 10 metrů, 8 metrů asi. Jo, takže i ten hřídel se musí rozkolikovat a zvedat to sem po těch jednotlivých částech. Jinak dolů jsou asi 4 nebo 5 pater. To se bude všechno dělat teď během těch 4 měsíců. To ví akorát Čezáci, jo? Čezáci dají. Asi jo. Kolik lidí osázka tady? Na elektrárně je 21 pracovníků. Jinak tam, co jde ten pár, kam nesmíme chodit, ale ono to tady teď není poznat. Tak tam je vnitřní velin, jo? Kdyby v Praze něco nefungovalo a nefungoval ani ten velin tady v té správě, tak tady odsud se dá ta elektrárna ovládat taky. Tak. Kdo si na co vzpomenete, půjdeme zase po pravé straně od též do té čáry a přímo do autobusu a pojedeme na hráz té spodní nádrže. Tak jo, to je z této místnosti všecko. Končí.